Lidi, v dnešním videu jsme snědli pouchala. Dozvěděl jsem se, že pouchalovo maso dává magickou moc lidi. Tak jsme se ho vydali vypátrat, chytit a sníst. Tak to dokoukejte až do konce, ať vidíte, jestli nám to tu magickou moc dalo, no a jestli se nám ho vlastně podařilo vůbec chytit. Tak jdu si takhle zkontrolovat, jestli náhodou tady bydlí Mermo, abych mu řekl tu novinku. Tak, stavím tady a jdu za ním. No a jdu tady zaklepat. Haló, haló, kdo jsi? Zdravím, zdravím, já jsem sem přišel, protože jsem hledal Mermo, to jste vy? Jo, to jsem já, přesně tak, co potřebuješ? No, já jenom, že se potuluje odsud nějaký youtuber bouchal a no, já jsem tě chtěl poprosit, aby si chytl pro mě bouchala a přivezl mi ho. Jo, no tak to není problém, a je nějaký místo, kde si ho naposledy spatřil? Hele, naposled, co jsem ho tak spatřil, tak byl u farmy. Už je fakt na útěku a už je daleko a já sám. Na to opravdu nestačím, takže bych chtěl poprosit, jestli mi s tím prosím pomůžete. No tak jo, já řeknu mýmu kamarádu Tajkymu, no a zkusíme se na tu farmu společně vydat. No a co s ním, až ho chytnem, pak budeme dělat? No samozřejmě nejdřív ho nakrájíme na kousky, ugrilujeme si ho a dáme si ho k snědku. Tyjo, zajímavý nápad. Tyjo lidi, tak já jdu zavolat Tajkymu a uvidíme, jestli mi to vezme a řeknu mu, ať přijede za mnou. Haló, Tajky. Ano, ano. Tyjo, potřebuji, aby si za mnou přijel, mám pro tebe speciální úkol, nebo pro nás oba. A co se stalo, co se děje? Hele, neváhej a rychle přijeď, pak ti všechno vysvětlím. Dobře, už jedu. Tyjo, rychle za Mermem. Čau Tajky, čau! Čau. Půj, co se děje? Tyjo, ale pojď se pojď, rychle, musíme jet. Hele, zjistil jsem strašný věci, to já ti to řeknu v autě. Pojďme, rychle musíme se dostavit na farmu. Pojď, nasedej. Dobře. Hele, odsaď vyjedeme v rychlosti. Tyjo, a povím ti to všechno. Jo, počkej, to nechám otevřeno, to nebude vadit. Ale řeknu ti to všechno v autě, rychle se musíme dostat na farmu. Tajky, hele, tady by bylo by poslední místo výskytu, hele, a tady nějaký farmář, jo, ten by nám o tom mohl říct víc, pojď se ho zeptat. Farmáři! Nazdar člověče, co tady pohledáváš? Tyjo, farmáři, potřebujem chytit takovýho prasečího muže, neviděl jsi ho tady? Neviděl, potřeboval bych tady s něčím pomoct, a když mi pomůžete, tak vám řeknu, jestli tady byl, po případě kudy běžel, co vy na to, voši? Tyjo, Tajky, co mi na to, pomůžeme mu? No, jako nic nám nezbývá, aby jsme zjistili, kde vůbec je, jako ten bouchal, že jo? To je pravda. Prostě potřebujeme. Tak farmáři, co teda potřebuješ, my ti pomůžem. Potřebuju, abyste mi pomohli sklidit pole. A až mi dáte to, co jste sklidili a bude sklizení, tak vám všechno povím. Tyjo, Tajky, tak jdem na to, hele. Musíme to tady všechno posklízet, aby nám ten farmář řekl další informace, tyjo. Tak pojď, hele, sklízet. Pomož mi, Tajky, pomož mi. Musíme to takhle, tyjo. No, musíme to tady rozklidit. Hele, o vysazování nic dalšího neříkal, takže vysazovat to asi znova nemusíme, stačí jenom, když to sklidíme, jo. Tady to vypadá nějak podezřele. Myslíš, že je možný, že se schoval do toho políčka? No, já si myslím, že tady je to docela pošlapaný a pochybuju, že by zrovna farmář to tady sám chtěl pošlapat. To je ono, pochybuju, že by jako... sám sobě tyjo ničil políčko, tyjo. Ale já to mám pěknou raketu těch materiálů. To farmář bude mít tyjo určitě radost z toho, co jsme všechno sklidili, tyjo. Že už to mám pěknou skoro plný inventář, tyjo. Taky zkus to vzít odzadu, tyjo, ať to nějak máme, tyjo, za chvíli. Zkus to vzít odzadu, tak, hele, sklidíme to. Tři políčka, což už je kousek, ale už to máme za pár. To máme za pár. Tak, ale tady to sklidíme tohle políčko. Ještě přijdem na to poslední, tady pozbírám zbytek tady těch zbytků. To taky myslíš si, že se nám to podaří? Protože já nevím, já jsem docela na váškách jako. No já se bojím, že jako aby jsme to stihli spíš a hlavně co s tím masem jako prostě bude později, jestli z toho něco prostě získáme, jestli to neděláme vlastně jenom tak, že jo. Já si myslím, tyjo, že bude mít magickou moc, protože si myslím, že ten lovec by nekecal, jinak by se za ním sám nevypravoval přece, ne? To by nedával smysl. To je asi pravda, no. Něco na tom bude, ale jestli lovec nás netahá jenom za nos, víš, to je taky takový. No, je to možný, jakože se chce jenom zbavit, třeba mu něco udělal. No nic, hele, vyházíme to tady farmářovi, no a uvidíme, co na to řekne. Jo, tak všechno tady vyházíme, všechny tyhle ty věci. Tak mám všechno tam. Farmáři, jo, tak jsme ti všechno dali. Tak řekneš nám, kudy běžel. Tyjo, ale odsaď utíkal tak před hodinou možná. A myslím si, že běžel směrem na stavbu. Tak zkus se podívat, třeba vám tam poradí víc. Tyjo, tak díky za informace. No a my s Tajkym tam jdeme. Sakra, lidi, nevyšlo to. No tak musíme rychle zhrnout co nejdál, co můžu. Tajky, tak běžel na stavbu, pojď, ale rychle do auta a rychle se tam musíme vydat. Jo, tak do auta ale, a jedeme na stavbu. Víš, kudy to je? Já si myslím, že to je někudy tu. Rovně myslím a pak pod mostem to myslím, že je vlevo, jestli se nepletu. Jo, taky si myslím, že to nějak tudy bylo. No tak jdeme na to. Rychle musím odtud utíct, protože by mě ten farmář jinak udal. Nebude bezpečný místo, musím se co nejrychleji schovat na ten.
zvířat. Hele, no tak jsme tady, Tajky. Hele, a tady nikdo není, tyjo, kdo by nám mohl jako pomoct, jo. Hele, tady. Máme dělat? Pracoviště. A tady je nějaký. A tak se ho jdem zeptat. A jo, tak pojď, hele, jdem se zeptat. Nejdřív. Dobrý den. Dobrý den. My jsme sem přišli poptat se na jedno prase, který sem kam nejspíš zaběhlo. Dozvěděli jsme se to od farmáře. Schovává se tady někde nebo viděli jste aspoň něco? Naším kamerám nic neunikne. A hlavně já jsem ho tady sám osobně viděl. Ale neřeknu vám to zadarmo. A co pro nás jako potřebujete, tyjo? Teď jsme dělali zrovna úkol od farmáře, no, ale tak povězte, co máme zařídit. Potřebuji, abyste pro mě vykopali díru a nalezli uhlí. Lopaty vám dám a až to vykopáte, stavte se za mnou a já vám řeknu více, co vy na to. Nějako rozumný plán a děkujem za ty lopaty, to budem fakt potřebovat na tu zem. Tak jo, chlapci, dejte se do toho. Tyjo, tak já si tady hele vodní vemu. Já taky. Hele, a jdeme s těma lopatama ven. Tady by to někde mělo být, jo? Tady by se měli začít kopat. A měli bychom tady někde najít prostě kousíček jakoby uhlí nebo něco takového, jo? Já doufám, že nám vystačí lopaty, co myslíš? No, taky v to doufám, protože jinak si jako nebudeme moc vzít od něj další, si myslím, takže hlavně dávej bacha a opatrně, moc jí fakt nezničí. No, hlavně musíme najít jo nějaký uhlí, nebo co to říkal? Co ti to říkal, Tajky? Uhlí mi říkal, jako nějaký blok uhlí prej a když to nalezneme, tak prej mu to máme přinést a on nám řekne víc o tom. Takže jako obouchalovi, takže ho prostě najít musíme. A myslíš, že tady opravdu byl, že zase nás chce jenom zneužít? Jako ten farmář nás nezneužil, ale co když tenhle ten? No, to ještě nevíme, ale musíme si dávat fakt pozor, protože nás tady může fakt každý zneužít a lhát nám kam mohl jít a to je jako špatně. To můžou, no, pracovat zadarmo by se mi tady teda opravdu nechtěl. No právě. Ale tak kopejme, tyjo, takovouhle obrovskou díru jsme tady vykopali, tyjo. No, kde a to může být? Najdem, tyjo. Kde to může být, tyjo, já tady kupu. Tyjo, nevím, jako už je to nebaví, tyjo, já už jsem úplně znavenej, Tajky, už je to tady fakt jako rozčiluje. To si tím v kostech někde tady to musí. Našel jsem to, hele, tady je. No tak jo, hele, jdeme mu to oznámit a uvidíme, jestli nám teda řekne, kde bouchal je. Jo, tak otevřeme dvířka a pojď za mnou. Pane Božku, už jsme to našli a našli jsme to uhlí v podzemí, takže myslím si, že jsme svůj úkol splnili, no a teď je jenom na vás. Co nám k tomu řeknete vy, ale rádi bychom už slyšeli, kde se schovává bouchal, po případě kam šel. Jo, chlapci, jak jsem slíbil, tak vám řeknu. Bouchal tady byl, ale pak se zlekl, jelikož jsme tady začali frtat, no a utekl někam směrem k bance, pánové. Takže bych vám doporučil směrem vydat. Jo, děkujeme moc a my se tam teda vydáme. Není zač, pánové, a hodně zdaru v práci. Potřebuji utéct, ježiši, pane bože, potřebuji co nejrychleji utéct, protože za chvilku pro mě přijdou. No, musím zdrát co nejdřív, že doufám, že mě moc nedostanou. Jo, Tajky, tak vyrážíme, jsi připravený? Jsem. Musíme rychle, aby nám zase neutek. Jo, a jedem, hele, tady někde by měla být kousek posled ta banka, tak uvidíme, jestli tam něco neviděli. Uvidíme. To zvládnem. Jo, tak jdem se poptat dovnitř, jestli tady někde neviděli, ale vystoupíme a pojď dovnitř. Ale myslím si, že tady je hodně kamer. No, to teď jsem to chtěl říct právě, ty kamery, vidíš to? Tak to je jediný důvod, proč bychom možná mohli vědět i kudy šel. To si myslím, že by se mohli vědět. Tak by nám to mohli říct. Jo, Tajky, ale ty já jsem úplně nervózní dovnitř, to nebude jen tak, jo. Víš co, tyjo lidi, já doufám, že ty kamery něco viděli. Lidičky, aby se nám to podařilo dopadnout, tak tady musí dát spousta lajků, aby ty kamery vůbec něco viděli, protože mohli se jenom takhle třeba otočit blbě a nic by tam nebylo. Jo, lidičky, dejte je tady, protože si myslím, že vy nám dost pomůžete v tom, aby jsme měli aspoň nějaký malinký důkaz na toho fakt najít, protože oni tam schovávají spoustu záznamů, takže to určitě najdem. Tak jo, jdem dovnitř. Hele, tady je to nějaký tyjo policajt, tak ho zkusíme se zeptat. Pozor. Dobrý den, pane policisto, neviděl jste tady nějaký podezřelý prase? Lapci, tak to jsem teda opravdu neviděl. I když možná jo, ale nebude to zadarmo. Tyjo, a co po nás bude chtít? Pejsky budu chtít. Aspoň 20 000 korun. Tyjo, tolik nevím, jestli mám, no budu se muset pojat do bankomatu. Tak rychle do bankomatu, tyjo, ať vyberu ty peníze. Tak hele, jdu sem, tak hele, tady si vyberu. Tak, a chtěl... Máš to, Mermo, něco nebo chceš půjčit? Tyjo, mám, dobrý, hele, mám, takhle 20 000 a vyndat. Tyjo, mám 20 000ový peníz. No, to je dobře. No a domů to odníst, tyjo, a doufám, že nám to teda řekne. Tyjo, tak tady máte ty peníze, doufám, že to teda bude stačit. Stačí, hele, viděl jsem o kousek odsaď tady procházel okolo banky, probíhal to tam a pak žal to nějakýho domu, který neznám. Ale jo, možná budete znát, to kousek od té banky. Tak se tam zkuste podívat, třeba to prase najdete. Jo, tak díky za info a my se tam jdeme vydat. No tak já musím do té banky, ale ty, no tam to vypadá docela nebezpečně. No tak to nepůjdu tam, protože tam jsou i ty kamery, radši půjdu k sobě do domečku. Tak ho nemonem, potřebuji se co nejdřív schovat. Jdu do svýho domečku, protože tam budu bezpečí.
Doufám, že mě tady nenajdou. Taky slyšel jsi to? Tak Bouchal by měl být tady probíhal kousek odsaď a měl by v takovým baráčku, já vím kudy. Jako ne, on nesmí utéct. Jo, nesmí utéct, hele. Tak rychle vyrážíme, ještě jsou zábory otevřený. No a myslím si, že by to mělo být tadyhle ten baráček. Vidíš ho tady? Jo, hele, vidím takový ty písečný, ale hele, tak opatrně, ale jdeme. Tam jsem ho viděl. Kde? Jo, lidi, vidíte tam toho Bouchala v tom baráčku? Myslím si, že bychom mohli spíš přijít v noci. Tajky, vidíš ho, vidíš ho? Tamhle. Kde? Hele, počkej. Se pohnula. Tam nic nevidím. Rychle pryč, tajky, víš co, schováme se, počkáme tady do večera a večer si pro něj přijdem a pak ho uneseme a dáme ho tomu lovci, co ty na to? Jo, to bychom mohli, to bude asi nejvíc ideální nápad. No tak jo, tak tady jdeme počkat do auta a večer si pro něj dojde. Tajky, stávej. Tajky, stávej. Ty jo lidi, tak já tajky ho asi neprobudím. No tak tam budu muset jít sám, ale já to nevadí, to zvládnu. Ty jo, tak lidi, ještě si tam vydám, tak si tady z auta vemu. Jo, uspávadlo a jdeme na to. Musíme se dostat dovnitř lidi, potají, aby nás neviděl, neslyšel. Tady ne. Podle mě bude nahoře. Víme, jestli tady někde na záchodě není, ale někde by mohl být lidi. Peníze. Bouchale, mám tě! Co tady se děláš? Ne, pomoc, sakra, co to děláte? Nechte mě, bejdit, já tady úplně hořím. Ježiši, mama, proč je tady tolik lidí, to mi sakra nepomůžete. Tak lovče, tyjo, co na tohle to říkáš? Myslíš, že se nám to povedlo? No, já si myslím, že určitě, protože jsem chtěl, abyste ulovili Bouchala a mise je splněna, takže ochutnejte maso, který se z něho upečete a myslím si, že si na tom fakt dost pochutnáte, jelikož je magický. No a co to teda má dělat? Už nám to prozradíš, nebo až to ochutnáme? To je tajemství, to zjistíte, až to sníte. Lidi, zachraňte mě, prosím, ušetřete mě tohle trápení. Lidi, než umřu, no nechte tady aspoň ten odběr se zvonečkem, ať aspoň pomůžete Mermovi a tajky mu. Tak. Hele, tady masíčko zbouchala, steak zbouchala, přímo je tam napsáno, no a dejte si všichni tady, ty, lovče, ty Ančo, tajky, fizi, no a to nedostane, no a já se s ním posedím, tak jdeme zjistit, co nám to udělá za specialitu. Tyjo, na sobě nic necítím. Lidi, já jsem úplně extrémně rychlej. Ono to zafungovalo. Celý to vyšlo, lidi. Mám magickou bouchalovu moc, když jsem ho snědl. To je super. Tyjo, lidi, dokonce tady po dálnici můžu svištit rychle. Tak jo, lidičky, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli ho zanechte like, odběr se zvonečka, ať vám nekde žádný jiný video, koukněte do popisku videa, kde máte tajkýho kanál, tak mu tam taky běžte dát odběr. A nezapomeňte do komentářů napsat slovo Bouchal. Já se rád s váma vidím u příštího videjka. Mějte se hezky. Ahoj! Čau.